Tak dnes jsem si pro vás na vaši žádost připravila video o tom, jak na tričko pomocí savování udělat nějaký pěkný vzor. Takže pokud budeme dělat všechno správně, tak by to mělo dopadnout asi takhle, a nebo možná ještě líp. Co budeme potřebovat? Je nějaké tmavé tričko. Může být černé, může být i tmavě hnědé, tmavě červené, nějaká tmavá barva. Dále budeme potřebovat savo. A taky buď pokud máte nahoře stříkátko, tak to, anebo pokud ne, tak něco, do čeho to samo naléte. Dále budeme potřebovat tapetu. Koupíte ji normálně buď to v papírnictví, nebo v takových těch obchodech, jako je Baumax, Baumarkt, takovýhle obchody. Je to obyčejná tapeta na zdi, takhle vypadá ze zadu, měla by být samolepící. A nejlépe, když na ní půjde psát tuškou, aby nebyla moc hladká. A pokud jenom neseženete, tak myslím, že to zvládnete i lihovkou. A dále budeme potřebovat tušku, se kterou si nakreslíme motiv. Může být i lihovka, pokud to tušku nebude držet. Nůžky. Dále, já jsem si tady připravila vzor. Takže napsala jsem si i písmo, protože sobě nevěřím ve psaní. A tady bude můj motiv, což je barošek se mnou. Můžete si samozřejmě i sami něco namalovat, nebo si stáhnout z internetu. Ale bude tam jenom obrys, takže by to vždycky mělo být tak, že když se to vystřihne a bude tam jen ten obrys, tak by to mělo jakoby být vidět, co na tom obrázku vlastně je. Můžete si i na internetu, je spousta obrysů ke stažení, které si můžete vytisknout. A taky byste neměli zapomenout, že pracujete se savem, takže já jsem si na sebe vzala staré tričko, staré kalhoty a půjdu se ještě přesunout do koupelny, kde to uděláme. A to bych nebyla já, abych na něco nezapomněla. Budete ještě potřebovat nějaké čtvrtky, abyste to dali okolo a po tričko by se vám to neprosáklo nebo nenacáklo jinam, kam nechcete. Ale jelikož já čtvrtky nemám a navíc by mi jich bylo líto, tak si vezmu nějaké staré časopisy a plakáty. Vlastně dva způsoby, kterými se to dá udělat. Buď to si vystřihnete obrys a dáte ho na to a potom obstříkáte okolo a tam, kde jste měli ten obrázek, tak tam je to pořád černý, okolo je to světlejší, a nebo si vystřihnete jakoby ten vnitřek, potom dáte ten čtverec na to, tohle máte vlastně jakoby tam nic není, tam to nastříkáte, tam to máte světlý a okolo je to černý normálně tričko. Tím způsobem jsem dělala toho koníka vzpínajícího, co jsem vám ukazovala na začátku. Já to budu dělat tak, že tohle budu dělat tím způsobem jako koníka, to znamená, si vystřihnu uprostřed a bude to světlý, okolo bude černý. A tohle tam nalepím takhle, obstříkám to, takže tohle bude černý a okolo to bude světlý. It's everywhere I look, from Las Vegas to right here, under your dresser, right by your ear. It's creeping in sweetly, it's definitely here. There's nothing more deadly than a slow growing fear. Life was full and fruitful and you could take a real bite.
vystříženo, budeme lepit na tričko. Leaving broken down pieces to this priceless ballet. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the deeper down. If we build those rings, we'll watch them down the dust. To připlácnu, aby to vážně drželo na tom, nevím teda jak teď, když jsem to úplně olepila. Jsem to lepila na třikrát, ale aby se tam to savo pokud možno vůbec nedostalo. Tak a pak tam ještě maličký dílečky. Co budou? Dám. Musím to dobře tipnout. Tak přední stranu bychom měli. Snad se povedla co nejlíp. Uvidíme, jak se vyvede v savě. A jdem na druhou stranu. A můžeme jít savovat. Tak jdem na to. Nejdřív si musíme podložit vnitřek toho trička s nějakýma teda čtvrtkama nebo víc papíru na sobě. A tak, teď by to snad mělo být v pohodě. Tak jdem stříkat. Teď si taky musíte rozmyslet, jestli chcete, jestli budete riskovat, že se vám to propije i do těch malých částí. Takže buď to si to nastříkáte jenom lehce, bude to mít maličko flekatý, ale budou ostrý ty rysy, anebo to fakt nastříkáte hodně, ale pak je možný, že se vám to právě zažere i do těch malých jakoby spojů, kde to není úplně, chápete, ne? Takže já si to radši nastříkám míň, aby to bylo takový jasnější ten obrázek, aby měl ostřejší ty hrany obrysy. By to musela trošičku stříkat. Tak. A chviličku počkáme. Už se nám to začíná trošičku světlat. Nevím, jestli je to vidět na kameře. Tak jdu na druhou vrstvu. Zkusím to nastříkat tam, kde se toho moc nedotklo. Doufám, že to úplně nepokazím, když tam dám víc toho sava. Tak, už to vypadá líp. Teďka jde další část, kterou jsem opět zapomněla zmínit. Budete ještě potřebovat nějaký hadr, co se může ušpít od sava, kterým otřete to savo na té tapetě. Tak to bychom měli a teď to necháme chviličku zaschnout. Tak, nechala jsem to asi 15-20 minut bejt, tak se jdem podívat na výsledek. Tentokrát se mi to moc nevyvedlo, ale já si to popravím ještě tou lihovkou a aspoň vidíte, že bych tam neměla stříkat moc toho sava.
Takže radši tam nastříkejte míň toho sava. Tak, teď půjdeme na druhou stranu. Takže tady to si tam necháme. Točíme. To už vypadá pěkně. Tak, teď to hodíme na topení. Necháme to pořádně uschnout a proschnout. A pak s tím, když tak ještě něco uděláme. Takže, tady to má se povedla. Tady to už tolik ne. Takže si vezmu lihovku. Nebo po případě bych mohla černou fixu na textil. A zkusíme to nějak poopravit. To se docela povedlo, neskazila jsem to. Teď už to necháme jenom 24 hodin vyschnout na topení, aby z toho vyprchalo to savo, a pak to jenom přemáhneme a můžeme nosit.